lidi, já vás vítám do Vědenskou, to je s párátkem, kouzlo. A necháme ho zmizet někam tady. Dobře. 3, 2, 1. A kde je? Já tě ho najdu celý Ale fakt, ona tam nic neměla, přísaháme, koukejte. A koukejte, ukáž hlavu, ukáž hlavu. Já vám to klidně ukážu, když si to... Spadlo mi něco? Ne. A teď já. Já jí to samozřejmě vynám z ucha, že ona měla něco, jakoby něco v uchu. Nic tam nemám, koukejte. A necháme ho zase zmizet někam do čudy. Ona ho hned zase zmizela. Ukaž si ten nos, ty vynda svýho nos. A teď já jí to vyndám teda z oka. Já, trošku mi to štítlo. A pokud se vám to video líbilo, dejte like a odběr. Ahoj! Ahoj!